Říkali mi, že marihuana bude v pohodě. Ale později jsem zjistil, že je to lež. Haló? Musíme si promluvit. Myslíš, že byste se mnou slyšel teď na náplavce, prosím? Jo, hele, jasný, za 5 minut jsem tam. Jo, dobře, tak ahoj. Jo, tak papa. Musíme si promluvit, když včera jsem byla na jedné chalupě a trošku jsem se opila a prostě byl tam jeden kluk a já jsem to podvedla, je mi to líto. Nemáš vohej po sobě? Jo. Dík moc. Co ti je? Jsi nějaký zkoslej? Hele, jako, nevím, jak ti to říct, ale prostě podvedla mě holka. Ty vole, fakt jo. Ty vole, ty holky. Nosný král. Nepochopíš to. Ale já jsem se tady ubalil, sobáčka, nedáš se se mnou. Hej, to je jako tráva, jo? To je tráva, dáš se se mnou. Ale tak jako, Já jestli si spolu. kdyby mi to pomohlo. Ale budeme v pohodě. Zapomeneš a bude se mít dobře. Dáme si. Jo, tak já to zkusíme. Ale to si dáme na pohodě. Ty vole, co je? Dohlíš poprvý? Ty vole, jo, to bude fakt poprvý. Ty vole, jsi v pohodě. Ale já ještě jednou, když tak jako jestli... Ty vole, to je fakt matro, ty vole. Dobrý ne? Není to špatný. Ale jako musím ti říct, že připadám se docela světě už. Pojď si ještě. Ale z radostí. Hned lepší, ne? Hele, cítím se mnohem líp. To vypadá jak tráva. Tohle se jako dá vyhulit. Ty vole. Už bys tím měla asi přestat. Fakt, už nemám na nic. Závislost na marihuaně mě skoro dostala až na ulici. Na ulice budu kam říkat ne. Dlouhodobé užívání konopných drog může mít vliv na osobnost konzumenta. Kuřáci marihuany se vystavují stejným rizikům jako kuřáci tabáku. Přes 200 milionů lidí na celém světě kouří marihuanu. Z toho 20% je na marihuáně závislých. Marihuana je jedna z nejužívanějších nelegálních látek. Dlouhodobé užívání konopných drog může mít vliv na osobnost a chování konzumentů. V České republice je povoleno užívat marihuanu pouze pro lékařské účely. Dlouhodobé kouření marihuany způsobuje zánětlivé onemocnění dýchacího ústrojí. Většina lidí